už lidi dneska to bude. Prostě cat to huge, prostě kočka na hýče, prostě. Já jsem si ty učil. Posílejte mi to. A můžete mi posílat na můj hlavní účet. Minule jsem natáčel už tohle účtu. A mě to nějak to se ho zbylo nebo co to. Já byl to před chvílí. Počkej, kolik by to dělalo? Dobrý, kudu je tu kočku. Vidím damage, jako dobrý, no. Máme tu Karola navíc. Takže... další kočka. No jo, nemám kočku. Takže dám si 500 deků mikrofonu. Mě napadlo, že bychom mohli do toho samo eventu. A že nám někdo dá asi svůj patek. Nebo co? What? To od kdy dává tak hodně. No a jo, vlastně mě nenapadlo, že tam vlastně dostaneme svůj peta. Tak tam asi potom půjdeme. Nás to vlastně boostne. Tom. Uje. Natížíme tohle tak a půjdeme tam. Škrt už 1000 diamantů. Čistka je až moc úplně podle mě. Jo, tak a... asi tady ty poty dám pojď. Dáme všem pojď.
Tohle, kdyby nám týpek dal, tak... Přijde, přijde! Jo, vlastně já zapomínám. Ne! Tohle to nesnáším. Může to bugná. Já nemůžu klikat na to. Ne. Co jsme jel za tím? Proč on nebo? Vlastně to. Počkat. Oni odindali to. Ten speed hláčovský. Proč? Proč by to dělali? Ne, ale vážně, proč? Tak už to bylo dobré i s tím speedem. Můžete se zbavit diamantů trochu. Další gift. No jo, já jsem to tam mohl vyjít. Tady tom videu budeme asi farmit, takže... No radši budeme farmit. V minulý by jsem se snažil to. V minulém příštím by to šel do... To. Prostě do tady fazy zkusit, jestli mi někdo nedá něco.
Prostě skip. Nebo jak se to říká. Tak jste se měli. A dobře. Tak snad. Můžete dát ten odběr a like. Takže o víkendech hodně vydávám. No a jo vlastně. Kdybych se jakoby prostě givnul přes gifty jakoby nebyl do trading fáze. Bude to tam napsat, já si to asi givnu. Takže jako nebude mi to hodně bavit tady hodně dlouho tak. Co já na to vyskočil? Ne, ne, stokrát coin. Jo, stokrát. Pít mě. Další kolo. To. Wow, zase chill, jo. Zase chill. Nevím, musel jsem si vzít to. Sprchu.
Ja, ne slup. Já vím, hrozný vtipy. Teď to mít 20 minut asi, já nevím. Prostě si je prostě přetočím a prostě je pak začal vydám. No. Ne, mě chybí 60 milionů. Máme pro toky hodně špatně. No jo, vlastně to chvíli potom a... Podíváme, až potom zajímavou kolik napá.